Dobrý den, přátelé, kamarádi. Řekl jsem si, že se s váma zkusím rozdělit o takovou fintu, protože občas narážím na nějaký dotazy nebo takový ty řešení, jak si vlastně vložit titulky do nějakého staženého filmu nebo staženého seriálu. Tak jsem vám chtěl ukázat, protože nemá cenu vždycky popisovat někde v komentech zkus tohle, nejlepší je to vidět. Takže já používám aplikaci Sabler. Bohužel teda tenhle ten návod funguje jenom pro Macy. Na Windowsech a v ostatních platformách fakt nevím. Mám tady jeden díl seriálu v MKVčku. Většinou už teďka se stahují tyhle seriály buď v MKVčku, v Matriosce nebo v MP4. A ze serveru titulky.com tady mám stažený titulky nebo z nějaký seriál zón a tak dále, Edny, tam, kde je narazíte. A teď vám chci ukázat, jak strašně jednoduchý je tam ty titulky vložit. Aniž bych přemenoval, mám tady ty dva soubory, ukážu vám to rychle, jak to funguje a potom si rozebereme ty kroky, jak vlastně fungujou. Takhle vložím titulky, tady si vyberu jazyk, aniž bych musel nějak zásadně, tady český, dám command save a zařádově ani 5-6 vteřin mám na ploše soubor ke koukání. Tady si můžu ten Sabler vypnout a vlastně tady teďka máme úplně novou tu, takhle vlastně tyhle ty dva soubory bych teďka mohl vzít a vyhodit. Já se tady nechám ještě, aby jsme si rozebrali další. A teďka vlastně tady mám ten díl toho seriálu s příponou M4V, což už je jako ideální pro buď v QuickTimeu přímo v Macu, v Noťasu, nebo si to poslat do iTunesu na nějaký home sharing, do Apple TV, do iPadu, do iPhoneu. A vlastně výsledný vypadá následující. Dám si to otevřít v QuickTimeu, vezmu si to takhle na celý a tady vlastně pod touhle záložkou vidím vypínatelné titulky, které si můžu buď vypnout, nebo takhle přepnout do té češtiny, mít je tam, nemít je tam vůbec. Takže jak vidíte, titulky už tam máme, se sem do tohohle souboru ještě vrátíme, takže já se ho zatím takhle stáhnu dolů. Takže co k tomu, aby k této jednoduchosti budeme potřebovat, takže na stránce sabler.org si stáhnete aplikaci Sabler, čistě jenom rozbalíte, nainstalujete a používáte. Asi by bylo příjemné tam poslat nějakou kačku, já jsem tak udělal, protože se mi to líbí, ale jinak patří do kategorie freewareu, takže můžete v klidu používat. Pak vlastně, když máte nějaký to MKVčko nebo MP4 bez těch titulků, kliknete si pravým, dáte otevřít vlastně v Sableru, já ho tady mám už jako defaultně, takže mi vlastně na něj stačí takhle dvakrát kliknout. Pokud se vám otevře ten soubor v tom MKVčku, tak je tady více nějakých, tak je tady vlastně tady ten mezistupeň, který vám ukáže, co ten kontejner, vlastně ten soubor obsahuje, že je tam nějaká stopa videa, stopa zvuku, takže to si jenom potvrdíte. Pokud otvíráte takhle tím double kliknutím nějakou MP4, tak se vám to už rovnou otevře na této. Tady zřejmě ještě jsou nějaké jako další nastavení, přiznám se, že ty já už vůbec nepoužívám, vůbec s nima. Mně vždycky šlo jenom o ty titulky, které tam takhle vždycky přetáhnu jednoduše, vyberu si tu češtinu, bohužel ta nejde nějak nastavit jako defaultně a vlastně dám buď tady takhle uložit jednoduše, anebo tím command savem. Tady je taková ještě vlastně, si vyberete, jak se má ten výsledný soubor jmenovat, kam se uloží.
tady s tímhletím nastavením pokud možno nehýbat, nechat si to takhle, i tady s tím 64-bitovým offsetem a vlastně dát uložit a za chviličku je to hotový. Samozřejmě něco jiného je díl seriálu, něco jiného je celý film, ale řádově se čeká, já nevím, u seriálu 10 vteřin, u toho filmu minutu maximálně a máte to už zároveň převedený do takového ideálního formátu. Taková zajímavá věc, já už si teda tyhle dva soubory rovnou pošlu do koše, ať se nám tady nepletou. Mám už tady takhle ten výsledný formát. Taková zajímavá věc, o který se moc neví, nebo když se používá, vlastně si přehráváte pomocí QuickTimeu. Funguje to takhle i v iPadu, funguje to takhle i v ostatních Apple zařízeních. Když si jdete do nastavení System Preferences, tady Accessibility, takovýto zpřístupnění, tak tady vlastně pod tou záložkou Captions, já mám teda, si užívám Maca ne v češtině, ale v angličtině jsem tak jako zvyklejší a tady vlastně máte, jak budou vypadat vaše titulky. Máte tady už nějaký přednastavení, Classic, Large a můžete si tady udělat celou vlastně svojí, nějak si je popsat, třeba oblíbené. A tady si vyberete barvy, nějakou transparentnost těch titulků, barvu titulků, font a tak dále, velikost. Může se to samozřejmě kolikrát hodit, že sem budete muset zajít, protože někdy to rozlišení toho videa vám zobrazuje ty titulky moc velký, někdy zase malý, takže je dobrý vědět o tomhletom nastavení, že to tady funguje a vlastně když vy si potom takhle jdete k tomu videu, který máme tady, tak už vidíte, že automaticky vlastně tady vidíte přesně ty titulky, jak si je tady vybíráte. Když já dám takhle ty titulky úplně malinký, jsou tady, takže automaticky si takhle upravujete titulky. No a takhle hrozně jednoduchý to je, samozřejmě asi. Takže potom ten výsledný film nebo seriál si můžete pustit prostě takhle z plochy nebo z lokace, kde jste zvyklí. Eventuálně já to dělám tak, když si to chci kouknout v televizi nebo na iPadu, na iPhoneu, kdekoliv, tak si ho pošlu do iTunes knihovny, což udělám úplně klasicky, jednoduše. Vlezu si takhle do těch filmů, knihovna nebo kdekoliv z iTunes, Command O, šáhnu si takhle pro něj, tady z plochy, nahraju si ho sem a jak uvidíte, vlastně zase ten seriál má vypínací titulky, můžu si tam použít jakýkoliv si vlastně přes ten software nahrát. Když český, vždycky mi tam zůstane to nastavení, který mám tam v těch systém preferences. No a to je tak asi k stupidně jednoduchýmu návodu, jak na titulky na Macu. Všecko. Takže já vám děkuju moc a někdy zase třeba u nějakého zajímavého návodu do vy.